Takže nazdrli, tady je Lulukol97, já vás vítám u prvního dílu nového let's play z Minecraftu. Nového let's play, tady vidíte svět pojmenovaný YT, neboli IT, neboli YouTube. A proč je to vlastně nový let's play? No protože hrajeme úplně jiný modpack. Doteďka jsme hráli pouze Sky Industry, což je modpack, který mě fakt hodně baví a nebojte, budeme v něm pokračovat. Mimochodem dneska vyšel nový díl, pro vás to bude ale nejspíš včera, protože tenhle díl asi dneska nenahraju. Necháme se překvapit. A co je tento modpack vlastně zač? Tak jmenuje se Blightfall, je to úplně, nebo ne úplně, je to relativně docela nový modpack na Technic Launcheru a teďko nedávno před 2 dny byl aktualizován na verzi 2.1.2. A jste vlastně průzkumník, který letí na neznámou planetu a jde ji objevovat, takže měl by tam být nějaký hardcore questing mod, se to myslím, že jmenuje, takže je to něco jako bylo Agrarian Skies, nebo něco takového. Jak to bylo, něco s tím landing. No to je jedno, prostě tady ty mapy. Takže tam nejspíš budeme mít nějakou knížku, jejíž questy budeme muset splnit a postupně si tak budovat nějakou základnu, něco takového. Objevovat to, je tam strašně moc modů, opravdu je jich tam spousta, jsou tam spousta zajímavých modů. Tady ještě Applied Energistics 2, to známe z Sky Industry, ačkoliv jsme to ještě nepoužívali. Vlastní mobové tady jsou nějaká botanika zná se. Budu to s váma objevovat, protože sám vůbec nevím, co tam je. Vůbec jsem to nezkoumal, řekl jsem si, že si to nechá jako překvapení. Navíc se zdá, že tady jsou Townwig třeba a tady ty tady ty magické mody, do kterých já jsem se nikdy nevrtal. Takže až mě uvidíte, že tam tápu nad něčím, tak mi to napište do komentářů, jak to funguje, co funguje, proč to funguje a tak různě. Já se na to samozřejmě budu dívat na wiki a takový různý, ale prostě nebudu vědět úplně všechno. Jo. Big Reactors, aspoň nějaký základní technický mody tady jsou. Metalurgy, ty krás. Jo, měly by tady být asi 8 nových oréček tady je. S tím, že každý se vyskytuje v nějakým jiným biomu. A jinak vám se to stáhne bez mapy, ale stačí, když si dáte normálně Create New World a ona se vám vytvoří ta mapa, jak se má vytvořit. Takže teda zdá se zatím. Momentálně jsem takhle na lodi. Dobrý, nějaký dropy tam byly, už nejsou. Ne. Mirabel Hatchet. This server doesn't have hardcore questing mode enable. Tady to jsem si čet, takže to si můžete najít, takže jak to vypadá. Co tohle? To je to samý. No, nechce se mi to číst. Right click to toho. Just step into one of these pots to get started. If you're on a team, make sure to use the same drop pot as the rest of your team. An advice? Well, most people don't buy. Dobře, většina lidí se neptá, ale nebo nemají odvahu na to se zeptat něco takového. Tady je pár typů. Hlad? Bude to problém. Snaž se neběhat a neskákat. Buduj schody na úsporu energie, pokud doluješ hluboko. Fialová biomasa tě zraní, když na ní stoupneš, ale nezabije tě, když na ní budeš stát. Když nezabije tě, když zůstaneš dobře najedený. Ujisti se, že budeš chodit na výpravné expedice k zaujetí našeho vůdce, jakože toho kapitána. Můžeš použít to goodwill, ne? Co to nám přesně? Ježišmarja. No, prostě předložte si to dál sami, jestli chcete. Recommend food later if you get in touch, but no, seriously. Očekáváme, že se zeptáš na jídlo. To není žádná hamba. Dost mluvení. Nezapomeň zeptat se Driscolla na semínka, kdykoliv to bude možné. Potřebuješ
uchovat svůj jídelníček různý. 2 staky chleba nejsou zrovna nejzdravější jídelníček. Drisklová semínka ti s tím pomůžou. Ztratil jsem se. Jo, promiň za tu spoustu informací. Prostě použij questbook. Je tam set questů od instruktora. This will help you get started. To ti pomůže startovat. Všechno, co jsem řekla, by ti mělo dávat víc smyslu potom. Větší smysl. Drop pod alfa, drop pod beta, drop pod gamma, drop pod delta, drop pod epsilon, drop pod omega. Click here to start. Wow. Okay. Reputation. OK. Tak ji půjdeme do drop podu alfa. Asi mám prostě. Right click to activate. Up. You will be assigned to Team Alpha. This team is sent to the most arrival biome closest to the center of the continent. Its central location will make all exploration quests much easier. Island hours and starting location make early progression easier. Ještě si porozhlídnem po té lodi, jestli tady nebude někde ten Darwin, nebo jak ona mu to říkala. Ono. Protože tamhle vidím nějaký otazníček. Warp chamber. Situation room. Wow. Captain Sheetake. You're up? Good, we need you. This planet has not been kind of the others. What happened? Někteří se zbláznili a obrátili proti jejím společníkům. Někteří byli uhnáni hejny mimozemského hmyzu. Další byli brutálně zavražděni mimozemskými pořady? At any rate, you are our final hope. Oh, leaving now. Drop computer. Up. Warp chamber. Wow, zajímavý. Nevím, jestli chci mluvit s drop computerem. Ten by byl zase krutě upřímný určitě. Ale zdá se, že ty dveře jsou pistonový normálně. Deck A. Wow. To je drsňárna tohle. To vypadá jako nějaký generátor asi. Ale nefungují jim tu dveře. Fuel storage, tam mě nepustí, zdá se. Tady mě nějaký nepustí, to je škoda. Každopádně vypadalo to zajímavé. Tak, zpátky. Operation. Tak, dobrý, díky. Proč mě pustíte? No, já doufám, že jsem jakože nic nepřečet. Nepřeskočil. Jo, tady je ten generátor. Zdá se, že ještě patro nahoru. Jedno, vejš se asi nedostanu. Dech si. Aha, dostanu. Tak jsme nahoře. Zajímavý, wow, tady tu budou nějaký ty ubikace asi. Central power, jsem to říkal, že to je generátor. Co tam? Tady se nikam nedá dostat. To nevadí, vypadá to strašně hezky. Wow, ty okraje tady. Glowstone glass strip, oh.
Tak díky. A kde se já mám zeptat se kdo na ty semínka? On tady nikde není. Tak třeba bude dole, dobře. OK, přines mě. Yes. Je pozor, my jsme tady takhle v bublině. Holy crap. Děláte si srandu, že to tady je všude. Já jako vím, co to je. To je z modu Tamcraft a je to ta nakažená země. Ale to chapadlo tam? To je jako fakt? A doufám, že jsem dovnitř toho... Ale nesměj. Tam máme nějaký otazníček. Aha, to bude asi quest. Transporter beacon. Board. OK. To vypadá, že můžeme jít někam dolů. Dusted salt ore. Au! Fibrostain. Glass. OK. No dobře. Quest book. Click here to the instructor. Open. Dirt. What? The Davis edition to. Kolik je 9.18? Ježišmarja, nevím, jak dlouho natáčím zase. Ach jo, to nevadí. Každopádně takový úvod si myslím, že to stačilo. Uděláme si, já nevím, třeba 2-3 questy splníme. Myši na autu. Jo, a bylo by to dobrý hrát ve více lidech, koukám, tak... možná příští díl už bude třeba s někým, uvidíme. Každopádně, vlastně ne příští ne, já budu totiž natáčet ještě asi jeden díl rovnou hned po tom. Každopádně možná se k tomu dostanu jakože k multiplayeru, že ukecám jednoho kamaráda. Což není úplně, ne. Questbook. Tak. Dirt, musíme získat dirt prostě. To není zase tak těžký, ne? Manual submit. Claim reward. Super. Oak sapling 1. To není oak. Ups. Tamhle jsou ty oak. Super. Picking inventory. Shrub. haha. Na tady to asi nebudu genius, budu si muset sehnat někomu, kdo tomu asi bude rozumět trošku líp, protože smívá se, tak co chcete si počkat na to, aby jsme viděli, co se tady v noci bude procházet. Když asi tím nejsem úplně jistý, radši ne. Radši ne. Hop, tak super, je ráno, dobrý, jsem tady nespomněl, tam je nějaký to chapadlo. A mě se na ten typ vůbec nechce šlapat, jakože to nás bude zraňovat strašně. You're going to need to see... Corporal Driscoll. Dá ti itemy, které ti pomůžou v misi. Jo, prostě představ se interface. Aha. Ježišmarja. Jo, jasně, tady si musím vzít tohle. Že mi to dá prostě. Nemám se ho ptát na moc.
Ale tady se to mi dá. To je hodný. Scout. Aha. OK. Open. Hop. Manual detect, výborně. Já jsem teďka vlastně nebyl, omlouvám se, já jsem si to jenom pročítal, prostě snažil jsem se zjistit, o co vlastně jde. Crafting table. Ano, musíme dělat crafting table, což znamená, že vysadíme strom. Vyrostem ho. Zajímavé mě, jestli tady je to, co není tady kruk. Dobře, v tom případě si budeme muset vystačit obyčejným štěstím, jestli nám tady něco padne. Každopádně myslím si, že z té sklenění báně se ještě delší dobu nehnem. Já jenom doufám, že co tady máme, že se nám nebude rozrůstat, protože jestli jo, tak to budu muset hnedka zničit. On už tady není dobrý. Každopádně zdá se, že uvnitř z toho jsme v bezpečí. Že to neproroste dovnitř. Což je dobře. Ježišmarja. To je zmutovaný prase. Tamhle je další zmutovaný prase. Ty kráso. Doufám, že mi z toho spadne dát zase nějaký další semínko, protože jinak tak jsem nahranej docela. Jo, dobrý, jedno máme, výborně. 2 3 máme, super. Dobrý, tak teď jsme docela vodou se semínkama, teda se sazenicema. 4 máme. Super. Tak, a teďka musíme udělat crafták. Jednak achievement a vezmeme si reward. I need no tutorials. Wooden pickaxe. Wooden metok. Tutorials please. Dirt 01. Zandu, že zase chtějí hlínu. Hop. Manual submit. Ježišmarja. OK, už se to začíná rozrůstat. A little help here. New, what is it? Claim reward. Repeatable class. Everyday. Takhle. Dr. Dios Modular Tool. Blank pattern. To se dělá To je jedno, končíme. Vypadá to strašně zajímavě a budeme mít ještě co dělat v mnoha dalších dílech, si myslím. Takže určitě, jestli se vám tento modpack zatím líbí, tak nezapomeňte dát like. Já se pokusím sehnat kamaráda na multiplayer, ale nezaručuji, že to bude hned třeba v následujících 2-3 dílech. A nejspíš to bude až v září, na začátku školního roku. Navíc teďkon, ve čtvrtek odjíždím pryč, vracím se až v neděli, někdy v noci si myslím, což znamená, že zase, to jsou 4 dny, myslím 4 dny, tak to nebudou určitě videa. Pokusím se v pondělí něco vydat, ale také vám nic nezaručím. No každopádně dneska nový díl vyšel, byl to 16. díl. Byl to 16. díl Sky Industry. Trochu se omlouvám za zvuk, doufám, že v tomhle díle už je zvuk v pohodě, protože, jak říkám, nahrávám na jiném počítači, alespoň se vám to neseká. Nahrávám pomocí Open Broadcast softwaru. Nevím, jak je to s tím obrazem, občas se mi zdá, že je to takový divně rozkostičkovaný, rozmazaný, nevím vůbec čím to je, protože to běží všechno v pohodě. Všechno vypadá, že je dobrý.
A tamhle to vidím, nahrávám 20 minut, no tak to jsem to ukončil úplně výborně, takže já se s vámi loučím pro tento díl. Doufám, že se zase brzy uvidíme, že tento modpack budete hodně lajkovat, že konečně přitáhne třeba i nové odběratele a tak, když to zkusím změnit trošku ten repertoár Minecraftí. Já se s vámi teda už rozhodně loučím a těším se u dalšího dílu lidi. Banzai!